Battletoads a Double Dragon Ultimate Team je hra na NES, kterou si vyžádal na přání tady hráč Filip a já se do toho jdu pustit. Myslím si, že je to mlátička s Battletoadama a jsou do toho namíchaný Double Dragoni. Ale tohle jsem nikdy nehrál, já jsem měl akorát na Amize normální Battletoady. A tohle jsou vlastně asi zkombinované dvě hry dohromady. Takže máme tady nějaký dvě volby pro dvojhru. Ale já si to dám pro jednoho, ku podivu. Tři žáby, jo. Já ani vlastně nevím, je to hrozně populární hra, ty žabáci. To jsem ani nikdy nevěděl. No tak já začnu tady tím prvním, Brailounem. Počkat. Ještě bych to... Tak startem. Já to nepo... No tak... Selectem, nebo co to je. Tak žába přijela vrtulníkem na nějaký vesmírný koráb, nebo co to je. Sakra, jsem to nestihl přečíst, než jsem vůbec zjistil. No už jsem v akci. Ještě to je nějaký malý. Ono sejmul. Nepřítel sejmul nepřítele. Jak to? Počkej, ono to jede furt. Ne, dobrý. Co to? To se neděje často teda. To se neděje vůbec nikdy, co já to chci. Život jo, cože? Hned na začátku. Čekejte, nechte mě rozkoukat trošku. Au. Ty porhonde porhonde. Dár pryč, takhle nějak. Na jednu hromadu, abyste šli. Jsem tam něco sežral, nebo co? Zase ne, tak to... oni mě zbyli z obou stran najednou a zabili mě přímo. No to, to ne teda. Jste přehnali. Čekejte, já se tomu si nejdřív naučit. Pojďte umřít. Jak to? Ty mě tady nebudeš masírovat, tak. Dělej strašně dlouhý... Mě bije do nohou. Strašně dlouhý výpady. Ne, zastav se v obraze, tak. Skáču hodně, skáču málo, dobře. No, pěstovky, no to je všechno. No tak tady není co se učit. Tak já chci další život, dejte to sem. Nějaký kus Tetrisu mi vypad. Asi jenom body. A večka, ještě bych se mohl podívat. Tamhle nahoře teda mám skóre. Pod tím mám nějaký čárky divný. Pak mám nějaký životy. To bude asi životnost. Počkat. Já to tady zkoumám a vůbec co nezbírám. Já visím. On mi chce šlápnout na prsty. To je parchant. To je dobrý. Tady je to bezpečnější, takhle tady si tady vyset. Co to je? Aha, tak to nebude moc bezpečný teda. Něco jsem sebral, nějakou pilulku. No, takže tamhle to jsou životy, to není životnost. Ty srdíčka. Já to tady s ním vymetu. A životnost budou teda ty čtverečky. Já už jsem ho měl čapnutýho. Tak. Ještě? Tak, dobrý. Ty tady čekáš poslušně? Dobře. Já už jsem utíkal. Jo, takže je to životnost. Jo, a ještě můžu běhat, když dvakrát dám dopředu. Tak, zameteme s ním. Jo, taky lezeš. Já ti šlápnu na nohy. Teda na ruce, na prsty. Nohama na prsty ti šlápnu. Teď, jak to, že to nejde? Sakra. Je, můj zase natáh. Omylem, to jsou blbci. Tyhle větráky mi připadá jako, že bych je tady měl mít rozbít, ale ono to asi nejde. Tamhle zase někdo vyčuhuje. A to by určitě mělo jít mu šlápnout na ty prsty, když oni mi to taky chtějí dělat. Ten člověk nemá chvíli klidu. Co on tam takhle žere furt? To je nějaký chmat nebo co? A už jsme se mrtvej. Vždycky se rozhodne, že jako něco jako seberu ze země. Ale jenom když jsem u nich. A nic, teď to nejde, když tam nikdo není. Červená televize. Tak, rozmlátíme. Docela dlouho s ním mlátím teda. Ruka. Ježiš, nějaká šášová ruka.
Jau, to na mě šáhlo, já myslel, že nedošáhne tak daleko, do prčic, já jdu pryč. Já ona se zasekne a pak ji tady musím zmasit. Ježiš, co to je zase. Jo, to bylo jen tak, já myslel, že to bude nějaký boss. Život, tak se mi to líbí. Tak, vytřeme podlahu, já můžu vytírat i na jednu stranu jenom. Aha. No, on stačí držet, aha, on tak já tady zbytečně mačkám. Level 1, 2. A ježiš, šášová ruka už zase. Měl někdo úchylku se šlapáním na prsty. Já ji taky mlátím do prstů. No. Vyplivne zbytek ruky a jdu dál. A je, to vypadá na bose. Ne. No, málem jsem ho netrefil. Ale spíš to vypadá jako vchod někam. Tak, vyplivne. Tohle mě nezraňuje, zřejmě. Je. Jsem se vyděsil, až jsem položil držku na zem. No, tak tohle už vypadá, že je z toho Double Dragona nějaký nepřítel. Já jsem malá žábička. O 4 hlavy menší. Jo, ale dal jsem mu do zobáku, pěkně. Podběrák. Takový vysoký podběrák. No, nevypadá, že mu to úplně vadí, že ho to jenom tak jako odstrčí. A jde si dál na mě. Má někde životnost? Nemá. Cíknul. Ještě vyleze někdo určitě. Co je? Nemám tě ještě zbít. Nakop jsem ho do zadku. No tak prvního bose jsem sejmul. Teď tohle nějaký krysák, ne? Co je? Já zatluču do země skrz podlahu, pane bože. Co když to tam nechám takhle? No vyleze zase parchant jeden. Dolů půjdete oba. Padej. Jo, teď si tady zatloukám, ne, už jsem málem zajel dolů já. Ne, tak to nepůjde, to nepůjde, půjdu pryč. Musím trošku se tady začít rozjíždět asi. Tak, takhle se ho zbavím. Ale to nahoře to chci. Víte mi to. Já tam musím vylíst, aha. A to je Tetris. Co mi to dá? Životnost, jo. Tady jsou nějaký dveře. Co to tady kouká? To tady bylo. Taká prasklina na zemi. Tady ukazuje šipka, že tam mám jít a tam chci. Nemám tady čas nikde. Vypadá, že ne. To když máš mluvit lečitka najednou, žádná obrana. To je asi jenom tak dekorace. A hele, ona je tady 3D podlaha. Když se posunuju, tak se to tak jako 3D posunuje taky. Jo, a tamhle? A starý známej přišel z Battletoadů jedničky. Počkej, on tam tak poctivě čekal, až ho tady zatluču do prčic. Já jsem se přerušil. Počkej, co když já uteču sem a vemu si tuhle věc? To by mohl být život třeba. Co jenom... Já chci dolů, skoč, spadni. No a když úmyslně chci spadnout, tak to nejde. Určitě to nějak musí jít. Přece nemusím líst dolů, ne? No asi nejde. Já opravdu musím slíst. Taková bezpečná hra. No, když budu zatloukat a on... Jo, on čeká, hodnej. Tak pojď, teď už pojď. Rozmontováno, tohle si vemu, tu tyč. Aha. Z obou stran ne. Zase se přizabili. Konečně spravedlnost. Ne. On mě zabil. Počkej, si vemu tyč na tebe. Co to je? Já jsem odpálil jak na baseballu. Je, zase mě někdo vystrašil, sakra. Já jsem chtěl tohle. No a ztratil jsem tyč kvůli tomu. Ale životnost. Dynamity. Co to tady je za obchodníka s dynamitem?
Já, počkej. Nech mě tady průchod. Můžu tě nějak zbít. Nemůžou. No tak, asi mu tady životnost, kterou nepotřebuju a jdu. Ne, počkej, já mu to asi musím hodit zpátky. Aha, ještě musím mířit, no tak to je ještě horší. Vemu. Hele, hehehe. On ještě žije, aha. Ono mi to tam ten dynamit nacucne trošku. Ale přesto toho nesmím hodit úplně blbě. Že by to byl boss. Takový zajímavý docela. Tři dynamity a je po něm. Tak, už jsem myslel, že se ještě tady zpamatuje a bude mě masit ručně. A teďka tam musím určitě. No jo. A jedu dolů, to jsem tam mohl rovnou spadnout. Když co tady zase otravuješ, když co tady nemám ještě vyzbíraný. Tak. A život. To jsem potřeboval. Tohle si jaký vemu. Vody. No. To je blbý, že nejde se skočit z toho žebříku. Takový zdržovací, že musím poctivě slíct. A tenhle 3D efekt je dobrý. Ne, zase jsem tam začal něco sbírat. Nic to, aby ho mlátil, tak tam začnu něco sbírat. Tak se mi to vymstí. A když je tam jeden, tak ne. Nebo když mi to jde. Jenom když se tam děje něco komplikovaného. Životnost. Já bych mohl teoreticky... Ne, nechci být mezi nima. Ne, nechci. Tam vlastně čekat. Navždy, oni za mnou asi nepůjdou nahoru. Ale k ničemu by mi to nebylo, no. Nech mě. Napíchnu to, odpáleno. Napíchnout, odpálit. Co ty se sem motáš, když tady odpalujou? Tak půjdeš taky. Tak. Můžu si vyměnit tady tu použitou pálku. Já jsem ji zničil. Sakra, doufám, že mi nedojde. Životnost. Jsem odpálil nějak rychle. A tak zase? Já jsem nějaký ultrasilnej, nebo co? Co to znamená? Sakra, já jsem boucháč. Nemají šanci. No to jsou nějaký, tady jich nějak hodně, tak asi proto jsou slabí. Jedna rána a odlít, ale ještě žije. Jsem rozmontoval. Tohle teda taky rozbiju. Nebudu tady nechávat nepořádek po sobě. Ježíš, on mě zase vytěsil, sakra, vždycky strachy pustím tu věc. Já si myslím, že tady můžu spadnout dolů. Co jsem to tam nehodil? Jau? Má nějaký kratší knoty nebo co? Jau? Je? Koukám, kolik mám životnosti a už mám pod nohama další dynamit. Musím nějak rychlejš. No počkat, já si nejdřív lezu sem. Třeba tady bude život. Což asi nebude. Pilulka, no, to zase nevím, co je. Teď bych tam krásně na ní skočil. A já musím slít zase dolů, anebo neumím spadnout jenom. Což většinou umím teda ve hrách. Nechci to. Ne, si to vemu teda. Jsem nějaký neviditelný asi. Hoď mu to tam. A konečně. No, ještě dvakrát. Hoď to. Blbě. Tenhle už není tak hezký. Boss jako předtím. Ježišmarja, já nevím, ale kudy to tam mám hodit? No, takže asi tady za žebříkem. Seber, za žebříkem hoď a netrefí se to. To nebude dobře vyměřený teda. Dej to sem, kam to házíš, proboha, jsem tady, no. Bych ti radil taky. No, teď je to dobrý. Já už nechtěl sbírat další, to byl omyl, ale vlastně jsem chtěl, když mi to hezky vyšlo. Ještě není konec, jo. No konečně, byl nějaký tuhej a měl krátký knoty. Jo, zase musím do dveří. A ježíš, tamhle nějaký lítadlo. No mimochodem takhle vzniklo slovo letadlo. To byla věc, který se říkalo létadlo. Pak se vzniklo letadlo. Ježíš Maria, já můžu kopat.
stovka, jo, já myslel, že budu dostávat životy. Dostávám. No. A jenom se mi to zvyšuje a až něco minu, tak pojedu zase od nuly, že jo. To znám, takový triky. Ne. A vyhejbačka. Já furt ještě nevím, jestli můžu spadnout dolů, když jdu úplně dolů. Co to asi musím přeskočit? Radši to zkoušet nebudu, protože mám poslední život. I když předtím, ježíš, on se to zrychluje. Co je? Já koukám, co mě čeká vepředu a u mě se mě zezadu někdo. Nemasíruj mě. Jo, nula. No tohle. Počkám, se musím připojit. Připoj se. Tak oni tam byly překážky a ještě nepřítel zezadu, nebo co to mělo znamenat? Teďka se sbírám všechno. A chci život. No, tak už jsem to minul. No, teďka bude vyhýbačka, počká, zkusím jít dolů, ať se nemusím bát, jo, nejde to úplně dolů, dobrý. Skákání. Vročí trošku dopředu, protože tam pak vylítne ten nepřítel. Ty překážky jsou 3D. No, tak musí být, když je to 3D prostředí. No, se nedá utýct ani nic. Parchant jeden. Tak. Jsem na vás připravený. On jak mě začne masit, tak už nemůžu nic dělat. Což je divný teda, takže jenom to vypadá, že to neumím. Uteč! Sakra, to je zlý. Uteč. Ne. To už je zase po mně, no tak to bylo extra rychlý teda. Tady připojuje, sakra. Startem, ale tak nějak úplně divně. Já to zmáčknu, ono to nic nedělá. A po pár sekundách teprve se připojí. Tak tady mám problém. Čekat, tohle nechci sbírat. Tady jenom... Jediné, co můžu dělat, je prostě skákat. Když vyskočím a kopnu. A kopat můžu jenom dozadu. To nic jiného nejde dělat. No. Ale jak on mě začne mlátit, tak mám smůlu už. Už se z toho jen tak nedostanu. Můžu maximálně skočit trošku. Můžu nechat oči na těch žlutých sloupcích. Sakra, člověk se tady nemůže ani kochat. No. Mě prostě jednou zboxuje. A mám po životu. Co když ho tam nechám a budu jenom takhle utíkat? Tak mě zabije stejně. Ať dělám, co dělám, tak mě zabije. Ne. No nevím, co proti tomu teda. Ještě mě se takhle sleduje, no já ani nepřeskočím zpátky. Už je zase po mně. Já jsem skončil. No tohle teda. Tak to teda nevím, jestli tady přes ten kousek se dostanu. Ale to bylo určitě tím, že jsem si vzal tuhle tu žábu. Když si vemu jako zase nějakýho pořádného bíce. A když si vemu jinou žábu, tak to bude podobný, si myslím, takže já si vemu tady nějakýho Double Dragona. To by mohlo být trošku jiný. To potvrzování je nějaký divný. Já tady vždycky všechny tlačítka zmáčknu, ono se furt nic neděje a pak najednou samou se to provede. Takže, budu je zmasit. Já jsem nějaký velký teďka a oni jsou malí. Aspoň mi to teď připadá teda, nevím, jak byla ta žába velká. O, takový wrestlingový chmat. No počkat, já tady nechci být vlastně. Oni mi dupnou na prsty a já umřu. Co to je? Počkat, si můžu ještě rozeběhnout a udělat kopačku. No, to je... dobrý. Tenhle větrák furt mi tady připadá jako, že bych ho měl zničit. Když se takhle rozeběhnu, no nejde zničit. Radši vylezu. Au, asi mě bije. Sakra. Ten vozembouch je takový nezvyk. Já mám nesmrtelnost teďka.
bude tenhle ten... Počkat, stačí držet. Tahle ta lítací televize je dost otravná. No, tak tenhle s ním nevytírá podlahu, ale nakope ho kolínkem. No, pojď. No, já věděl, že to nějak jde. Dolů a zmáčknout. Útok. Nahoru a zmáčknout. Hele, stop. Ne, ježišmarja. Tam jsem nechtěl úplně za okraj. Ne. Přilít tak rychle. A tohle pohodičko, on umřel klidně. Jsem čekal, že se ještě zvedne. Jednu kopačku a je po něm, jo. Cem, já tě potřebuji nakopat, tak. Počkej, já chci ho podržet a během toho nakopávání dát třeba nahoru nebo někam, jestli to něco neudělá. Tohle je divný nepřítel teda, šášová ruka. Teď by mohl být zase někde život. Ale zrovna je to ono. Tak a jdeme nakopávat. Au, mně ne. Oni to vždycky špatně chápou. Tak a dám dolů, dám nahoru. Nic to nedělá, můžu jenom do stran. Jsem čekal nějakou vychytávku teda. Už jsem se lék, jak tam přilít ten nápis. Tohle ruka celkem nic nedělá, když jsem v pohybu, tak nemá šanci mě trefit. No, tohle bude horší. To tady bude ještě druhá ruka, že jo? A pak ještě prv přijde ten páprda. No ale za ty létadla se nedostanu. Teda tam nevidím žádnou taktiku jak na to. No, tak teď to tady rozmlátí tenhle ten mamlás. Jak se vyděsila ta moje postava. Což ho budu takhle nakopávat jenom, to je takový rychlejší. A řekl bych, že je bezpečnější. No a dává to víc bodů. Masírovat. A on už je mrtvej. Teď ho nakopnu zase. Žába ho nakopla líp teda. Tak, no a teďka jsem skončil, no. Tohle odmáčknu. Hleda, že bych měl na tom vznášedle nějaký lepší útok tady s tím. Já ho nezabijím do země. Nový věci to dělá. Au, au. Když vás budu takhle nakopávat, to budu muset dělat dvakrát, ale to mým práce. Tohle taky, dejte to sem. Na ty životnost, aha. A oni tady teďka budou číhat pode mnou. No, to přesně jsem si myslel, že se stane tohle. A tady mám životnost, takže mi to nevadí. Tak to je tak kombinovaný moc. Jak to? Já jsem chtěl míru milovně přeskočit a zabít ho z druhé strany. A on mě nenechal. Tak, to má za to. Ten 3D efekt té podlahy, to je prostě super. Mě úplně hypnotizuje. Zatím nejlepší na celý hře. A ještě v tom vznášedle, jak jsem tam letěl, tak tam byly ty sloupky, ty byly ještě líp 3D. Počkat, já si chci vzít tyč nejdřív. On mě zabil. Tak teď si ji vem. A teď tě nezabiju do prčic. Ať mi nezmizí hlavně. No, co se bral, zahodil do voka ho s tím píchá. Co to je za chmaty? Nech mě, proboha, já nemůžu ani utíct, já vždycky už se snažím utíkat. A on mě ještě dokopne. Co je tohle, to tady hraju kulečník, nebo co to je za útok tohleto? No a zase, já vždycky uskočím pryč a v tom skoku, jak utíkám, tak on mě ještě sejme. No, co to je? Dejte sem tohleto prachy. Sakra, já furt vždycky chci skákat dolů. A ono to nejde a nejde.
To už si asi neseberu. Seberu, hele. A to skoro nebylo vidět. V nějakých hrách je klidně ta věc vidět a už se brát nejde, když je daleko nebo blízko u konce obrazu. Já skoro tuhle tyč nechci, to je nějaká divná. Ta žába s tím uměla zacházet líp. No, to už jsem vtahu. I kdybych se snažil uskočit pryč, tak by mě sejmul. Hele, životnost. On na mě koukal. Něco chce udělat. Já si to potřebuji zjít. Já jsem chtěl sice se rozeběhnout, ale tak když už ho přizabiju takhle. Tak. Nahoře se objevil jiný strop. Jsem se lek dvakrát ve skutečnosti a ve hře ještě. Jak to, že to tam nezalítlo, sakra? Tohle trefování je nějaký divný. Tady na té čáře musím stát, abych... Jak to... Zase jsem tam něco sbíral a to jsem tentokrát nic nemačkal ani. Zase. Jo, takhle. Já když slezu odsaď, tak jako se opřu vozem. Teď jsem něco... Ti to vrátím, tady jsi to zapomněl, tak... Jak to, sakra? Já jsem... Někdy se to tam nacucne a někdy ne. No, jde po něm. Spadne a jdu tam já. Tady jsou bonusy, oni mě to ani nechají sebrat a už tady hned otravuje někdo. Život, tak se mi to líbí. A já mám teprve jeden ztracený život teda. A mi přijde, že furt umírám. Pětistovka. Přece musí nějak seskočit, to není možný. Ježišmarja, věděl, že mi to určitě nevíde. Že se mi to vymstí. Počkat, musím na dálku, to nejde takhle tady blbnout. No, aspoň jsem trefil toho před sebou. Tak, já si to s nima chci vyřizovat pořád na blízko a to je špatný. Ještě žije. A ty taky? A nebo jsi novej? Jak to poznám? Oni padají stejně. Dávaj tisícovku. A možná, kdybych to měl víc nahlas, tak bych slyšel, jestli řvou. Občas, když toho nepřítele v nějaký hře zabiju, tak on zařve jako smrtelně. Životnost to potřebuju, takže si ji beru. A nemám být tak blízko, to není dobrý. Co je? To mě jako zabíjí. Oni mě normálně zabili celý život. Zleva, zprava a konec. Takovým lechtáním to ani nebylo poznat, že mě to má vraždit. Tak jsem je rozmontoval. Ne, já nechci tu tyč, sakra, dá se zahodit. Já tady nechci hrát ten kulečník. Co to je? No a už zase neuteču ani. I když se otočím, jasně by mě, když ho mám nad hlavou. Ne, to není dobrý. Já bych potřeboval nějakou obranu, když už jdou po mně, tak abych ji hodil a zbavil se toho. A já se z tohohle prostě v obklíčení se nezbavím. Já se nezbavím ani neobklíčení. Dva obyčejní blbci mě tady budou zabíjet. Mně stačí takhle nakopnout, ale já když na to nemám prostor, tak je nenakopnu. Dejte mi život. Nebo životnost aspoň, no. Co to? Jo, tady je to nějaký naspeedovaný. Jak oni strašně rychle umírají, já je strašně rychle biju a zabíjí mě do země, takhle. Přece normálně nejde. Jsem to dělal celou dobu nějak blbě, to je blbost. Já samo prostě. No. Tenhle se ještě vrátí, ten se nerozmontoval. Rozmontuje asi mě, jak tak koukám. Naštěstí mi dovolil utíct. Teď se vyděsím. Bo ještě ne? Jo. Ale tohle si vemu. Jo, to je ta nesmrtelnost. Já zase tam chci jít na to a skočit dolů. A furt si myslím, že to nějak ale určitě jde. Rychle to hoď. Úplně jinam. Ne, neber to. Já už jsem ani nestihl utíct. Tady jak se jednou člověk špatně rozhodne, tak i když už to chce přerušit, tu akci, tak už má smůlu. Už to má spočítaný. No, já jsem teda nečekal, že tohle tam trefím.
Možná to jde trefit odkudkoliv a letí to tam prostě jenom někdy. Nemá cenu vůbec mířit. Zase, jo. Nejdřív jsem se rozhodl, půjdu k tomu dynamitu, pak jsem si řekl, sakra to nestihnu, půjdu radši pryč. A už to nešlo zvrátit. Už bylo pozdě. Já jsem to viděl obráceně úplně na druhou stranu. A stejně házet z jakýhokoliv úhlu. Prostě asi náhodně se trefuju. Tady se snažím pořád mířit. Tak a je to. No, nula životů, no tak teďka teda a jsem tady, no. Tak aspoň uvidím, jaký mám útok. Ještě mám to připojení teda, no, úplně stejně jako ta žába. A to můžu jenom přejíždět, a to nemusím skopávat. No, tohle poslední mi ujelo, no, sakra, mohl jsem mít nějaký speciální bonus. Možná. No, vyhýbání to je v pohodě, přeskakování, tady jsou ty nejlepší. Nejlepší ty blbosti na zemi, do kterých se napíchnu. Tak dám start. No, tak startem. Akorát, že to má zpoždění. Teďka zkusím vyžrat všechny. Budu úplně tady vzadu. Ten poslední je úplně dole a musím rychle tam zajet. Život. Aha, to byl ten bonus. Aha. Jsem sebral všechny. Teďka je ten problém, kde jsem skončil. Jak to sakra přežít? Čekám, teď jsem na něco přišel. Já jsem jenom držel a on kopal furt? Jak to? No ale nebo kope taky furt bomb, no. A já kopu furt jenom, když se trefím. Když se netrefím, tak kopnu jednou a konec. No a... Hele, teď jsem se z toho dostal, ku podivu, jednou. Nechte mě, já chci radši přeskakovat překážky. No, ještě na mě použiju nějakou speciálku. A můžu já udělat, sakra, překážky. Já jsem chtěl zkoušet dvakrát dopředu a něco. Nějaký rychlejší trošku. Co bude teď, nepřátelé? Boss. To už je ten krysák. To je nějaký klokan křížený s krysou, ne? Co s ním? Ubralo mu to něco. To vypadalo, že ne. Měl spadnout na hlavu. Au. Jau. Ty parchante jeden. Půjdu na tebe z dálky. No a máš to spočítaný. Machruješ a jsi blbej. Tak to asi nebude boss. Ale asi bude, je dost velký na to. A jako úplně závěrečný, že by to byl, to ne. By nebyl snad takhle lehký. Co to dělal? Nebo začne dělat něco jiného? To mi skončí ta moje taktika. Ne, ne, jdi pryč. Nech to, nechte mě, au. On mě zabil. Ježiši Maria, tak to asi bude boss. Teď zase celý znova, že jo? No jasně. Ale furt lehčí, než zabít tady ty nepřátelé na tomhle vznášedlu. Tady bych mohl zase vykřesat život, jestli mi ho dají. Já se připojím, no, jasně, poslední minu. A mám o dva životy mín. Nějaký nespravedlnosti zase. Tohle je v pohodě a teď začne problém. Počkat, jsem chtěl... Proč nemlátil? Ten život... Tahu, to nejde, tohleto. Na to bude nějaká taktika. Prostě vlítnout k němu a včas ho trefit, aby on mě nezačal. No ale on jak začne, tak já skončím.
No, a prokopnu vedle. A to je konečno. Já jsem ani neviděl, že tam je někdo. A to jsem celou dobu chtěl jít doprava. Zázrak, já to přežil. Jsem chtěl kopat dopředu. Ale to je jednodušší, když oni jdou ze předu, protože oni mlátí jenom dopředu a já mlátím jenom dozadu. Aha, to by mohla být taktika. Kdybych ho objel a zautočil ze zadu. To vyzkouším, jestli to k něčemu bude, jestli to vůbec půjde. On mě docela sleduje totiž. Život. A dva mi to dalo, jo. To je zajímavý. Takže mám plno teďka. Tak proto začínám s málo životama, abych si to tady vyzbíral a měl jich víc. Co to mělo být? Jenom jedny sloupy. Takže teď já bych se potřeboval. To jsem nechtěl úplně, ale dobře. Jo, ty jdeš zepředu, takže tebe nezabiju. Já si vždycky spolehnu na to, že když držím, tak ono to kope samo. Ale když se netrefím, tak to samo nekope. No. A pak já jenom držím a koukám na to, jak on nic nedělá. No jenže tady je problém, já se za něj nedostanu. On je prostě za mnou a já ho neobjedu. Mě sleduje strašně rychle. Já jsem to přežil. Tak a teď ty bys měl být snadno zabitelný. A když jsem v něm, tak začnu kopat, to je v pohodě. No a tohle je horší. To mi vyšlo. Tebe zabiju v pohodě. Co je? Co rozhodl, že odejde klidně? Viděl, že už na mě nemá, tak zdrhnul. Trošinku rychlejší, ale vypadá úplně v pohodě. A teďka bude krysák. Že on potom změní taktiku, což jsem úplně nečekal. Ale teda, jako říkal jsem si to, ale pak už vypadalo, že ji nezmění. Au. Dobře, tak mu namasíruju ten ksicht. Já měl běžet i takhle zpátky a pak teprve znova tam, abych měl větší rozeběh, až on začne blbnout. A teďka trefím v jakýkoliv vejšce on je, takže to nemusím vůbec vyčkávat a mířit, takže to je v pohodě. A teďka už skáče a já se ještě otočím a čekám, až mě praští dozad. Zapně, klidně. To jsem si ale zasloužil za takovou blbou taktiku. Jsem to No, tak ono bylo už po něm dávno. Tam dobrovolně předtím umřel. No tak to nebylo zase tak strašný, akorát to mlácení na těch vnášedlech bylo hrozný, no. No a nečekal jsem teda, že to udělám. Stal se nějaký zázrak. Pěsti proti kůlkám, jo. Nebudou tady podvodně po mně střílet, když já můžu jenom mlátit. Ženská s bičem. Okamžitě zabít. Hele, bude to teď nějaký 2D. Jau, to není bič. Vypadá jako nějaká hokejka. Oni mi sebrali ten 3D efekt. Životnost, já to chci. Proč mi dali růžovou životnost? Fuj, počka, tohle vypadá, že mě to chce zabít. A taky, že jo. Ježíš, co je zase tohle? To je něco jak ten... Jako ta televize tam předtím. Jau. Co s tím mám dělat? Sakra. Au. Aha. To budu vozit. Tohle mě vždycky vyděsí tenhle ten vozembouk. Já čekám, že on do toho kopne a on na to takhle skočí, spadne. Já se vždycky leknu, co se to děje. Tady mám spadnout dolů, ale tamhle nahoře něco je, já to chci. Ale to spíš vypadá jako, že se z toho vyklube nepřítel. Co jsem to provedl? Ježíš Maria. Aha, hele, tohle bylo i v jedničce. Ty vrány, ty mi ale nesmějí přestřihnout ten kabel. Ježíš, televize. My mlátíme. Aha, to bylo krátký. V jedničce to byl celý level, nebo co to tam bylo?
No, zase vozem bouch. Zase mě to děsí. Ženská, pojď sem. Drží za vlasy a mladí. Další, tak pojď. Jau. No jenže, jo, ono stačí držet a on to sám takhle vyrobí a hodí. Se rozhoupu teda. Nějak bezpečně se skočil. Dobrý. Nesmrtelnost, takže tady bude něco blbýho. Chytni se na to. Já nevím, jak jsem se na to chytnul. Prostě jenom nahoru, ne? Určitě jo. Ne. Prostě. Mě zabil. Mě to ubírá po dvou. Ne po jednom, tak jak to si měl tak málo. Ježišmarja, takový jednoduchý nepřítel. Já tady nevím, co s ním. Moment, tak musím na to takticky. Musím na něj skočit a nic nemačkat, takže to nic nedělá. Takže skočit a držet třeba nahoru. Ještě to tak jako promakaný, že to... Že ho to odsouvá a to právě dělá těžší, že já se na něj nemůžu zaměřit. Jak vystřelí, tak se odsune. Ježíš, takovýho trapáka, to je jak kdybych tady zabíjel prvního nepřítele a nedokázal ho zabít. Já jdu pryč. Opravdu nevím, co s ním. Nebo vím, co s ním, ale nevím jak. Já tady mám jenom pěstičky a jenom skákání. To nemůže být nic složitýho a přesto mě zabije. No. A teďka mě ještě zhodí do díry, ne? Odvez mě pryč, tak? Jasně, že mě tam hodí. On mě tam nehodil, on tam skočil sám dobrovolně, ten já. Jenom protože jsem byl otočený, ježiš, další. No jasně, všechno do mý mrtvoly mě to... pozabíjej. Já už nechci. Mám poslední život. Ježíš, tak mi sem dali dva. Jsou normální. Zabíjej to, ne? On se na tom vozí, jak na kolotoči. No a nemůžu se připojit. No, to je další hrozný nepřítel. Zkusím druhého člověka, jestli nebude hrát kulečný. Bude s tou tyčí dělat něco jiného. Jimmy. Vypadají teda skoro stejně. Tady odmáčknu. A jestli nebude dělat vozembouchy. Dělá otočku. Vypadá trošku líp. Ježíš, vozembouch. On dělá taky vozembouchy. S tím mlácením ještě úplně nejsem jako zžitej, protože tohleto automatické mlácení je trošku zrádný. Asi na to zvyknu a pak se stane, že ho prostě netrefím, nevšimnu si toho a jenom tam stojím a držím a ono se nic neděje. Už nic není. A radši vylezu teda. Sem. Nakopáno. Ale žába s ním vymetala líp. Au. Zdá, že to má jako i ten... Ale já jsem ho skopnul jenom a bylo po něm hned. To má dost velkou oblast, kde mě to sejme. Tady kouká někdo. Taky chce jít dolů, tak. Stačí dát dolů nebo nahoru a zmáčknout a ono ho to... Jo, to je sbírání toho člověka nad hlavu. Tak to ta žába asi se snažila celou dobu dělat vždycky. Ale oni to nedovolili. No, ale to je nějaká robotka. No, a teď mi to taky nedovolila. To se vohnul a než jsem jí
ty parchante, já řekl, ne, mě zabije ono. Tohle jsem chtěl udělat. Kdyby se mi to povedlo, tak žiju. Já chci moc poctivě je zabíjet. Jo. Prostě přijít k ním a dát jim normálně do držky, ale ne. Když jdu z dálky, tak je to mnohem bezpečnější. Tady bude ruka. To mi dvakrát trefil, je mrtvá. To je nějaký rychlý, ne? To nebejvalo. Jeden život. No, to jsem přesně čekal, i když jsem tu televizi nastražil doprostřed. Nebo do cesty té střely. Ne. Už dopředu jsem věděl, co se stane. Ale bohužel jsem to nemohl nijak ovlivnit. Protože ono, když zaútočím a pak chci utíkat... Huj, tady byl. Utíkat pryč. Tak to nejde. Protože musím chvíli počkat, než se dokončí ta animace. Toho útoku. Teď já jsem musel třikrát, tak to předtím asi taky třikrát jsem opraštil, jenom jsem to nezaregistroval. Takže teďka druhá ruka a potom ten boss. Zelený oko. No a tohle jenom takhle skopu. Kam se ma toho vykop nahoru úplně. Takže to by mělo být v pohodě. A ty bossové vlastně... Au. No ale. Jasně. Když už je skoro mrtvej a řeknu, že bossové jsou vlastně v pohodě, tak mě zabijou. Kdybych to neřekl, tak se to nestane. To naprosto jasně vím. Počkat, z dálky. Ne, nesmím prostě k ním chodit na blízko. Ne, musím takhle na dálku je zabíjet. Tím přežiju víc. Ty jsi předpokládám mrtvej, nejsi jo. No proč, co teď s tím blbneš? Prostě on takhle skopni a je to. Jo. Si sem vlezu, tohle si vemu, aha. Na mě čuměj. No, jsi hodný, že jsi počkal, než jsem ho zmlátil, abych mohl jít na tebe taky. Dobrý. Tohle si nechám tady, jestli to bude... Bude to k něčemu. Nebo mi to zajede za obraz. Mi zajede za obraz asi. Tak si to vám teď. No, to jsem asi měl nejdřív je zabít a potom tady začít... Pryč, utíkej, utíkej. No. Taky pomstil za mě. Ne, tak tohle už nedám. Já chci pryč. Já tady nebudu. Ano, už tady nejsem na tomhle světě. Tak. On vidí, že nejsem schopný ho trefit, tak ho kopne za mě. Tak tenhle bude hrát ale kuličník taky, že jo? Asi nedozvím, jak na to tak koukám. Já se to opravdu nedozvím. No, bude hrát kulečník. Takže oni mají stejný chmaty. Takže žáby budou mít asi taky stejný chmaty. Nebo hodně podobný. Sakra, proč je ta hra tak spravedlivá? Když já začnu mlátit jeho, tak on už nemá šanci a zhebne. A bohužel i to samý platí pro mě. No. Že ono se mi občas nepovede to rozeběhnutí, pak mě obklíčej a jsem v háji. Je, už myslel, že už je tuhej, no, tak ty budu zase tuhej já. Kopačka je sice za hodně bodů, je to takový bezpečný útok, ale neúčinný, jak se zdá. A nebo tam chodí furt nový nepřátelé. Život. Ne. Aspoň životnost. A teď, když chci... Oni mě prostě dodělají. Už ani mě nenechají lehnout. No a z tohohle už se... No dá se z toho dostat někdy.
možná bude bezpečnější dokonce zabíjet na blízko. Protože to moje rozebíhání se mi tady moc nedaří. A dynamiťák. Tak. Tam to tam nasázím, že nebude vědět. Tak jsem mu tam hodil ještě o jeden navíc a má to. Jenže já mám 0 životů, no. Aspoň bych měl neumřít, abych... No to se nepovede, no. Život! Život! Já si ho nevemu, já to vím. Nevemu si ho. Já ho nechci. Tak, konečně se mi něco splnilo. Nechci si sebrat ten život a nevzal jsem si ho. Tak je to dobrý. Už se mi začínají plnit přání. Dali hned teď, když jsem ho nechtěl. Toto, tady je vidět, že to dělá všechno to, co nechci. No, já nechci ten život. Tak to jako udělá, že umřu, že jsem se ho opravdu nevzal, ale daj mi ho hned tam na začátku. Počkám, jestli... Pržu zpátky? Já jsem se připojil někam dál a tam byl nový život. No to je jedno. Každopádně, dobře, takže když já si vymyslím něco, co nechci, co chci, ale jakože nechci, že třeba nechci se dostat za druhýho bossa, počkat, tohle by první, druhý, za třetího. Nechci se dostat za třetího bossa. Tak uvidíme, jak to funguje. A ty, doprčic, doprčic. To bojování na dálku je ale bezpečnější. Nikdy by to bylo méně účinný. No, jsem mu chtěl šlápnout. A takhle to dopadlo. Kdybych ho zabíjel z dálky a neskoušel mu tady šlapat na prsty, tak se to nestane. Nech mě! Já jsem sice celou dobu jsem se chtěl rozeběhnout a nakopnout ho do držky. A výsledek byl tenhle, no. To zatloukání skrz podlahu. Životnost si vemu, ani nevím, jestli chci. No, to jsou tyhle ty rychlo umíráci. Ne, nebudu mu šlapat na prsty. Já vím, že mě chtěli takhle jenom nalákat. Stejně bych to nestihl a on mě akorát zbije. Nečekal, co? Že se mi povede rozeběhnout tady na metru. Já jsem to taky nečekal sice. Teď se vyděsím. Už znám naspaměť. Čekat, tohle si rozkopnu. A dobrý je, že nemizej ty věci. Konečně nějaká hra, kde nemusím všechno, co mi vypadne, okamžitě sebrat. Ale vydrží to tam asi navždy. Ježíši Maria, to hodí úplně na druhou stranu. Se potom hodil druhý hned, ani nestih se zpamatovat z toho prvního. A jde? Nejde. Třeba ještě jeden, takže celkem 4, to jsem nechtěl, no a to je přesně ono. Přesně jak jsem o tom říkal. Chci si sebrat ten dynamit a najednou zjistím, ježišmarja, on je vlastně daleko, to nestihnu, tak se vrátím a už se nestihnu ani vrátit. Ne, teď jsem to zvlád. To si vemu. Prčic. Já ten poslední dynamit prostě tam nenacpu. No ne. No konečně. On ještě žije, to nebyl poslední. Tak teď? Co je? Teď jsem nedával pozor, já jsem se bál, že spadnu dolů. Ono to nezabilo, nebo co? Když jsem se tam trefil, ne? Ne. No to je dost, ten mi dal zabrat teda teďka. Když si jdu vidět další, já mám zelenou znášedlovou věc,
protože jsem asi ten, no tak už teďka životy mít nebudu, protože jsem ten druhý člověk. Asi, aby jsme se poznali při hře dvou hráčů, tak to odlišuje barvu i toho vznášedla. Tady ten boj, ten nemám rád. A nebo se to prostě musí takhle dobře načasovat včas. A pak to je lehký třeba. No, jenže teďka, když to nenačasuju, tak je po mně. Já to zkusím časovat, protože zkoušete nějaký jiný šaškárny, to nemá smysl. Ten zepředu, ten se časuje jednoduše, ale ten zezadu. No, asi jo. Chce to prostě větší přesnost. A je to pohoda. No, tak tady na to už jsem přišel. A fuj, jsem salek. Jak to, že tady tohleto? To tady přece nemá být. Nebo jo? A myslím, že ne. Tady nebylo předtím. Ještě to nějaký divný blikací. Nebo bylo? Já už nic nevím. Třeba si to řekl, že jsem tak dobrý, že jsem tentokrát neumíral, že to sem dají něco novýho. Ale ne, to tady asi bylo i předtím. Tak. Podle skopu na dálku, jenže já mám 0 životnosti. Počkat, běhat zpátky taky. No, takže tady na to bych teda už na všechno věděl, jak. Dokonce i ta věc, o který jsem si myslel, že nepůjde udělat, jako ty vznášedla. Hlavně teda to zabíjení těch ostatních nepřátel na vznášedlech. To vlastně je jenom o tom načasování. Ale teďka mám problém zase s těma dělama, na který jsem potřebuji věšet. A tam zase nevím jak. Ale je dobrý, že ta druhá ženská počká, až zbiju tu první a pak teprve jde na mě. Tady osamocený lis, který tam potom už není. A radši mi tam dají ty dělano. Nestačí držet, aby to mlátilo, když jsem tady na tom. Jak to? Normálně stačí. Chytil jsem se tam hned takhle na poprvé. Asi musím teda nahoru držet. No, tady musím dolů, teď zabiju pár vran. Dají se taky odkopnout víckrát? Asi ne. Ale rozbiju hned. Hned nějak spadlo, nějak jinak barevný bylo taky. Ženská. To jsem viděl, že už tam stojím blbě. Jau. Podvod. Byla na jiný úrovni, to už je po ní. Nepřijde. To budu dělat kopačky? Ne, nebudu. Jinde. Kopačka. No jo, jedna rána je po ní. No tak to tady blbnu. Tady se rozhoupu. Skok. A tady budou zase televize. Nahoru. Jo. A musím mačkat. Dobrý. Hlavně musím být otočený správně. A tady, jak budou ty dvě, tak to asi problém, no jenže ono mi to zabíjí i na zemi. Nespravedlnost zase. I když já je možná taky můžu zabít na zemi, to jsem ještě neskoušel. Já se ale nemůžu otočit, když na tom visím. Takže když tam bude nějaká díra. A tam už ani nebude, protože tady mě zabijou. Jak to je, jsem se nechyt, byli tak hezky u sebe. Ono se mi to nechytá. Je. Jau, no. Tak hezky tam předtím byli v oba. Ty se mi to nechytlo. Já se neumím chytit najednou. Já se musím chytit skákáním. Já musím vyskočit a ještě skákáním se chytit. No jasně, to skočím přímo do hlavně. Ale dostanu se dál. Dobrý. No
tak aspoň už jsem přišel na to, že musím skočit, myslím, že dát ještě nahoru, držet a ještě jednou skočit a pak se na to teprve chytnu. No, životnost mi to dá, když už jsem umřel. Co je tohle, to se mi nelíbí tady. No, dobrý. A list po druhý. Teď nevím, jestli by šlo udělat, že bych to proběh hned na začátku, ale radši to dělat asi nebudu. A teď se mi stane to, že já tady takhle pomalinku jdu. A jak takhle pomalinku dávám dopředu, tak najednou to vyhodnotí, že jsem dal dvakrát dopředu a rozeběhnu se určitě. To je to zvuky. To je ten lis. Doufám, že to není nějaký zvuk, že mi dochází nějaký neviditelný čas. Ježíš, další. Já tady lezu později. Já nechci lis později. Uf. Dělej. Já jsem přisátý k téhle zdi, to je nějaká novinka. Čau. Já chci na druhou stranu, co se to děje? Otoč se. To nejde. Se nejde otočit. No. Já jsem nějaký. Mňau. Ježíš, tak jdi dolů, pust se. Ne, on se nemůže pustit. Já se neumím otočit. Co to je? Aha. Zap to! Teď jsem byl v obráceně. Jak já nevím tohleto teda. Co to má znamenat? Když dám doleva, tak se tady takhle roztočím. Můžu se vystřelit sem a sejmu do. No a proč? Tady jsem chtěl normálně slíst a zase jmu normálně. No a nula životů. A tohle je pěkně animovaný. To pozadí dole. Takový plynulý. Jak se to hejbe. Ne, ježíš, koukám, jak se to hejbe a nevšimnu si lisu, no. To je. Tamhle je díra smrtelná zaručeně. Skočit, aha. Ježíš, to má milion funkcí tato hra, na každý zdi nebo na každý díře něco jiného. Můžu kopat, můžu. To jsou nějaký elektriky. Ne, nevím, co to je, ale... Zapni to, vypni to. Zabilo mě to. A to už byl určitě konec levelu. Vlastně. Já jsem ještě ani nevrátil tu pěsťovku, kterou jsem dodělal tou první ženskou a už mě praští druhá. Lis. Musím zkusit, jestli na začátku to jde proběhnout. No jenže kde to zkusím. Už tam bude nějaký. Teď mi přišlo, že jsem po druhý nedal skákání a přisál jsem se tam stejně. V ráno. No, tady je těch vran málo. Počkat, abych mohl... Můžu dělat roztočení? Můžu. Že to má nějakou divnou... rozjížděcí. Hezké. Jsem ho nakrouhal a dostal za to body. 5000. Česká by měla být v pohodě. Já tady mám nakopnout, jo, to je vyřízený hned. Ne, tak nic. No, už to hraju jak profík na první pokus. Ne, to není dobrý. To mě schodí doleva, protože já jsem otočený doleva. A nemůžu se otočit. Sakra! Do žádné strany to nereagovalo, jenom to reagovalo dolů. Tohle to chytání není moc dobrý. A to, že mě můžou zabíjet na zemi, to je úplně blbý. Teď já musím čekat, jestli ono se rozhodne, že pojede doprava. Což se třeba nerozhodne nikdy.
jsi mod. Ježiš. Tak vyděsilo. Ne, nechytí se. Ne, prostě se na to nechytí. To bych chtěl moc. No, to je dost. Asi to dělám nějak blbě, protože to se nemůže takhle blbě na to chytat. Jsem vymyslel nějakou stokrát složitější taktiku, jak se chytit na to dělo, než se normálně dělá. Se občas stává. Možná se ani nestínu zvednout, abych utek někam, tak mě tam dodělají na zemi. Tohle bude mít taky jednoduchou strategii. Sadím se, že kdyby se podíval na YouTube, tak přijde člověk, já prd, prd a je po nich. A tady budu týden vymýšlet, co s tím. Zabije ještě ve vzduchu, než úplně dopadnu. Hlavou jsem o to štrejchnul a nic. No, jsem přesně čekal, že do toho skočím takhle blbě. No konečně. Životnost, no. Tady budou ženský. Ne, jsem se mi nepovedlo rozeběhnutí. Je, teď se mi povedlo a nechtěl jsem právě. Tak teď to zkusím. No, malem jsem skočil do díry. Ježíš, tady to bude s tím, že budu přisátej na tu levou stranu. Můžu se takhle odrážet maximálně. Já myslel, že pojedou ze zdola hned a už je po mně. Jak si tamhle tu věc? Poprčic. No, aspoň jsem nule, no já mám nula životu a nula životnosti a nula všeho. Tady mě zabíjelo tohleto, jenom že jsem se kochal prostředím. No, ale tady byly ty preclíky ve vzduchu, který mě teďka dodělají, no. Změnila se grafika, životnost mi dejte. Ne, prachy nechci, jestli mi to nedá životy. Bude nějaký velký boss, že mi tady dávají tolik bonusů. Život. Hurá. Ale přál jsem si, abych se za tenhle nedostal, takže bych se za něj měl dostat. Tohle jsem chtěl proběhnout, ale teďka už to nechci riskovat. To bych měl stihnout, tady času, že jo. Nevyleze tady někdo. Asi boss, ne ženská. Nějaká výdržnější. Jak to? Ještě víc výdržnější, než jsem si myslel. Ježíš, ona vyleze tak rychle a hnedka mi vplácne. Mí zabiju? Tady nepotřebuji bose, ne? Proč? Jasně, no samozřejmě, no. Nějaká zrada. Jsem si přál nedostat se za dalšího bose. Jsem se za něj nedostal. Takhle to nemá fungovat. A hele, já se můžu připojit už sem. Si mu zase život. Životnost tu si tam... Když si tady nechám, tak to bude na nic, protože mi to ujede, že jo? Ale no. No, tak aspoň. Jsem to zkusil. A když je budu takhle skopávat, tak prostě se mi nemůže nikdy nic stát. Stačí, aby se mi to vždycky povedlo. Prostě jenom, že neumím dvakrát zmáčknout na jednu stranu. To je celý problém. Jak jako co na tom je? Sakra. Není mi dvakrát plácnou, je po mně. Jsou mrtví. To ještě není boss, jak to? Co kdybych jí skopnul tady do díry? Už se nedozvíme. Ještě furt žije. Se jí bojím i přeskočit. Ježíš, tamhle jsou zase nějaký nový elektriky. Já už myslím, že tady bude boss. Dobrý, Ježkovi zraky, ono to pokračuje dál. To
tady polezu tudy. Tady mě někdo skopne určitě. Já musím být nohama na tom. Životnost. Ruce můžu mít ve vzduchu. A teď jsem ještě... Sem by mohl někdo přijít a ono by ho to rozlisovalo rovnou. Že bych s tím neměl práci vůbec. A oni přišli až teď. Když už je tady bezpečno. No jasně. Když je tady lis, ještě takovýhle rychlej, to je zase nějaký novej. To budu se proběhnout. Dva za sebou, abych nestihl zabrzdit, no. Jau. Zabiju se o ten, který je dole. No, žiju. Tady něco bude a to bude životnost. Aby mi spadla dolů, už bych ji neměl. Cesta dolů, jo. A teď je otázka, jestli budu asi přilepený na zeď, anebo jestli to bude normální cesta dolů. Normální, dobrý. To je to lepší snad. Ježiši. Počkejte, jsem v klidu. Nahoru nestřílej, je to dobrý. Takže já se tady můžu roztočit a sejmout ho. Já jsem chtěl sice sejmout toho nahoře a sejmout jsem dva dole, ale... Ale dobře. Jau, jak to, že mě trefil? Já tam vyčkávám právě. Aby mě netrefil. Ježišmarja, to snad není pravda, já to sbírám ty věci. Ty jeho střely. Ne, já to netrefím. Jediný, co dokážu sebrat, je nepřátelská střela. No konečně. No já jsem se přisál na zeď. Ale otázka, jestli vůbec... Mi chce přestříhnout ten kabel. Jestli vůbec to přisátí na tu zeď. Asi to bylo, no. Asi se to nedalo obejít nějak. Nesmrtelnost, jo, dobrý. A vím, že kdybych asi do té vrány kopal stokrát, ale tady lítají strašně rychle. Na rozdíl od jedničky. Takže možná... bych si vykřesal život. A to snad tady ani nejde. Něco takového teď v jedničce bylo. Au. A nebo jenom hodně bodů to dávalo. Cípni ty vráno, blba. Životnost, dobrý. Prachy mě nezajímají. Než se to zpamatovalo, tak jsem to omlátil o zeď a je to. Neměl by tady už být dávno boss nějaký, když už hraju 6 hodin tady ten druhý level, nebo kolikátej to je, třetí. Už se tady dvakrát změnila barevná paleta, nebo možná jednou. No. Teď tady bude boss určitě. Co to tady je za divnou díru? Ani mi to neukazuje, že tam můžu jít. No, ale jinam, jo nahoru, aha, já už bych tam spát. To vůbec není vidět, tady to madlo nahoře. Tady budou zase tyhle ty, já to věděl, že jsem se měl takhle přihnout nahoru. Ne? A tyhle jsou jednoduché. Jsou jednoduchý, když nejdou přeze mě. Ale jak jednoduchý, ne, jenom se takhle skrčím a jdu, když je to bezpečný. No, pohodička. Čekat můžu mlátit. Radši to nebudu zkoušet. Au. Já můžu popojet, aha. No to je útok asi. No to nevím, jak jsem tomu... Au, měl uhnout. Ale ne, já se k tomu bossovi nedostal normálně, je to možný. Jak je to možný tohleto? Ještě si to dám za žábu. Tam si to tady za tu, ta je trošku odlišná. Tamhle ty dvě jsou zelený, tahle je hnědá. Pimpl. Dáme si pimpla. No, ta je malá. Menší než tenhle nepřítel a přitom tamten... Jau! Ty nepřátelé jsou zlí, ale...
O, to lepší než ten vozem boudej, to jsem. Ještě žije, protože tady se automaticky posouvá v obraz, jenom když jsou všichni mrtví. Když to tam dal, to je hrozně, jako ta hra různě, je není furt stejná, že každý kousek je úplně jiný. V jiných mlátičkách prostě jdu a mlátím a to je celý. Tady teď se posouvá automaticky obraz, potom se neposouvá automaticky. Potom je to úplně 2D jenom. Pak tam zase lezu na drátu. Jakou dobu s tím mlátím. Jak to? Žába neumí šlapat na nohy, nebo co? Sakra. No, dobrý. Šlápni? Ne, ona si neumí šlapat, to je divný. Točí hlavou. Tak, jak rychle přilít, tak rychle odlít. Odlítla robotka. Jak to, že tohle se mi podaří jakhle čapnout úplně krásně a rozmlátit. Na rozdíl od tam toho děla, co tam jezdí vždycky. Třeba mám ty kuličky, co z toho lítají, z toho větráku sbírat a dává mi to třeba životnost. To je asi blbost. On to střílí i nahoře, aha. Naštěstí mu to bylo k ničemu. Normálně vyskočím a mlácením ho seberu. Proč takhle to nejde u toho? Dělá. Zase nula životnosti, jsem chtěl tady zkusit sbírat ty kuličky. Nejde. Tak druhá ruka, potom boss. Úplně v pohodě krátkej level tohle. Samozřejmě, když je první, tak to chápu. Druhý je ale taky takový nějaký normální. A ten třetí, úplně šílený. Tak, teďka tohle se rozeběhnu. Aha, ještě bych to měl posunout kusek dál. Vysadím čelist na zem. Tak. No. Au. Ty Double Dragoni mají teda tu kopačku lepší. Tady to bourání hlavou, to teda nic moc, ještě navíc já nabourám metr před ním a ono už ho to zabíjí. A mě to zabíjí taky. Au. Já jdu pryč. A tady nebudu. Jak to? Já nastavím hlavu a mě mi namasíruje. No konečně po něm a teď ho nakopnu. Tak, takhle, tak. No tohle je nejlepší. A tahle žába teda nevím, nic moc. Už si teda nepamatuju, jak fungovala ta první, jestli jsem se z ní vůbec rozebíhal. Jestli taky mlátila hlavou, ale tenhle ten útok hlavou. To je takový divnej, že to vypadá, že já zastavím těsně před ním a čekám, až on mě zbije, což on taky udělá. Hm. To musím zkusit ještě tu druhou žábu, jestli má taky takovouhle divnou hlavu. On se ještě vrátí určitě. A hele. Tohle je skoro i lepší. Co kdybych takhle byl tady nalezlej a zabíjel je takhle? To zkusím. No pojď, jsem na tebe vymyslel novou taktiku. No, pojď sem. Bojíš se, viď? Vidíš, jak jsem silnej, tak se najednou bojíš. Spíš jsi blbej a neumíš obejít ty dveře, ty futra. Pojď dolů trochu, ne? Tak, jo, já už jsem vylez. No, to ne, to jsem nechtěl.
Ne, to je lepší. A nebo není? No tohle je aspoň normální útok, touhle tyčí. Ale jako tam s tím tágem. Když to jsou asi prachy, sem lezu zbytečně, ani nevím, jestli mám za prachy nějaký životy. Jestli ne, tak to vůbec nemá smysl sbírat. Životnost mám plno. Zkoušíme. Oni jsou teďka blbí, oni si myslí, že jsem na zdi. Čumějí nahoru a já tady skopu. Oni neutočí. Aha, našel jsem triček. Pojď sem. Není to moc účinný, no, ale dává to 1000. To je jako s rozeběhem. A je to naprosto bezpečný. Tak to by mi se mohli dát všude. Třeba k bossovi hlavně. Nakopnu. Jo, tady chyt. Není to ta hromada těch slabých. A nebo to absolutně tak neúčinný, že tady furt ještě jsou. No, takže tohle si tady nechám, tu životnost. Házím tam okamžitě všechno. No, tam umírá místo, aby házel diamanty. No to by mohl taky, no, ale dynamity. A konečně. Aha, takže to já už odjedu pryč, tak si to vemu. Tam je žebřík, na tom bych mohl taky bojovat. Až tady bude nějaký nebezpečí, tak vylezu na žebřík. Nevím, jestli mám takhle... U tý ženský se mi to vymstilo, tady se mi to taky trošku vymstilo, jak tak koukám. Čekat blízko u dveří. No to, ten má prostě tu hlavu naprd. Se rozeběhnu a on mi ji namasíruje. To ne. Teď se nemůžu rozebíhat s touhle žábou. On má blbou hlavu. Životnost, abych si měl okamžitě vzít. Ne. Tak. Ne. Tohle je nějaký útok, oni mě tady ušimrali k smrti zase. No já jsem byl zvyklý, ale na ten rozebíhací útok. Teďka mi to zničili. Au. Nakop toho druhýho. No, tohle je pěkný útok na dálku. Aspoň nějaká spravedlnost, že když i nepřítel leží, tak i já ho můžu zabíjet na zemi. Což by znamenalo, že i já ho můžu zabíjet ve vzduchu, což teďka se nevyužije, ale když se hraje pro dva hráče třeba, by se to asi mohlo využít. Jeden někoho nakopne a během toho, co letí, tak druhý ho skopne. Když se to může dít mně. Já jsem tam máchnul a on se na to teprve potom napích dobrovolně. Já ho nešimrej mě. A tohle ještě zničím, protože teď to stejně zahodím. Strachy to zahodím. A to vypadá, že já když to seberu, tak ono to získá nějaký čas. Jinak to bouchne rychlejš. To tam neseberu. Tak jeden zásah. Skválně budu počítat, jestli jich je třeba 5. 2. Au. 3. Čtyři. A pátý už to musí být. Já nevím, jestli by mě to zabilo, když tam visím jenom rukama. Zase jsem měl nějaký slepej dynamit, protože jsem ho hodil a ono nic mu to neudělalo. Tam nezapadlo, ono to spadlo jenom ke dveřím a ne dovnitř. No, poslední, tak.
Tohle to si ještě teda vemu. Když to budou prachy, že jo. No, nesmrtelnost. To mi tady moc nepomohla, ona je stejně krátká, ty dynamity. Mě moc neohrožujou, teda. Dávám bacha. A je, je. Ale tady už to mám vymyšlený. Nezměnila se mi barva letadla. Takže nevím, jestli se toho mám bát nebo ne. No, život se mi hodí, mám plno. Teď já budu muset vyměřit správně kopačky, načasovat to. A mělo by to být úplně v pohodě. Tak pojďte. Asi to opravdu bude ta taktika. Že to je primitivní, no, jako třeba teďka umřu, ale primitivní to je. A že se to stane vždycky, když řeknu, že mi to jde, že je to lehký, nebo že nic nedělají, že se to nestane nikdy jindy. No, vlastně, od té doby mi to šlo. A od té doby mám zkažený dva životy. Co je, on přestal, on dvakrát kopnul do držky a pak přestal, už ho to přestalo bavit. Naštěstí mě to nestrestalo teda. No, konečně. No, jenom dva bonusy, protože jsem rovnou ten první minul, tak už mě ostatní nedali. No a co já budu dělat tady, když mám to blbý skákání? Teda ten skok po rozeby běhnutí. Takže to na něj bude taky fungovat. Tím to vypadá, že jo. Tak snad dobrý. No a tohle je taková normální dílka toho levelu. A nebo že se v tom dalším levelu nedokážu tak rychle dostat přes ty děla, tak mi to připadá, že je to dlouhý level, nebo já nevím. On skočí doleva a dopadne vpravo. Tak. Dopadne do rakve. Hotovo. No, ale teďka třetí level a tady jsem skončil. Na ženský to nefunguje. Au. Au. Ano, tady jsem skončil, ale takhle rychle zase jsem nemyslel. Úplně na začátku od prvního nepřítele. Teď mi dají životnost, když jsem mrtvej. No vlastně, nejdřív si ji vemu a pak si pustím na hlavu lis. Který stačí proběhnout určitě úplně rovně normálně, ani tam nemusím nic vymýšlet. Je naprosto jasný. Tak já nevím, už zase jak se na to leze. Vyskočit a skočit nahoru, no jde to. Ale prostě to nejde, když chci. Kopu nějaký vrány. Ví, hrozně rychlý mi to přijde. Jo, já se změním tady v tu kouli. Nebo v to závaží. Tady byl někde lis, že jo. Ne, tady bude ženská. A to je horší. Vždyť jsou taky jednoduchý, ale žába si s nima neví rady prostě. Musím je takhle... Musím tady s nima zamíst. Au. Opravdu musím dělat jinou taktiku, než s těma chlapama. Jak to, že teďka dělal tady toho šneka, nebo co to bylo, a ne hlavu? A jako profík na první to proskočím. Vyskočí, dokud mám neviditelnost, dobře. No, už nemám sakra, on střílí přes zeď, to ne, to je nespravedlivý. Já jsem se bál a kvůli tomu jsem umřel. Kdybych se nebál, tak žiju.
Teď mi zase přišlo, že jsem vůbec, jsem jenom vyskočil a neskákal jsem znovu, abych se chytil. Protože jsem to ani nestihl. Jsem jenom skočil a hned se to chytlo. Ale 100% to zase říct nemůžu. A teďka to budu dlouho zkoušet. A možná dlouho ne, protože mám poslední život. Ano, je po mně. No tak, to bylo rychlý. Takže co s těma ženskýma? Ne, nesmím na ně hlavou. Au, tak mi dají po hlavě. Já jsem jednu mlátil, tak druhá měla dát pokoj. Je po mně? No tak to je rychlý, no. Tady byla ta životnost někde, no tady. To mi pomůže. To se, když jste mrtvej. Já to proběhnu, už tady nebudu čekat, no. No nemusí se prostě skákat, teď jsem to zkusil úplně bez skákání. Stačí prostě jenom asi dostatečně dovnitř toho děla skočit. Aby se tam chytnul. Tak aspoň mám nový poznatek. Mně to přišlo nějaký moc zbytečně komplikovaný. O, jsem v ránu trefil několikrát. Jak to? Protože to neumřelo. No, tohle jsem myslel, že se stane. Měl asi ženský, sakra. Zkusím. No teď nedělal hlavu, ale dělal nějakýho šneka. No, vypadá jako šnek. Ne, to mě zabije, když jsem takhle blízko. Jak chci pryč. To je nějaká zahnutá pěstovka ten šnek, protože normálně to nedělá, když tam není nepřítel. No, tak o to mám jednodušší, že teďka vím, že se na to dá skočit. Zkrátka jenom tak, že se na to skočí. No, tohle je taky zrada. Já jsem chtěl jít tam nahoru, no. Ne, já tam prostě nevyskočím. Je největší nepřítel na celý hře tohleto. Musí se na to rychle. Nebát se toho a nevymýšlete nějaký složitý věci. No a stejně mám nula. Život chci. Mám tak aspoň životnost. Tady budou ze dvě ženský. Ty stačily prostě nakopnout. Jsem dal hlavičku. Týhle jsem dal šneka. Zase šneka. Zkusím proběhnout. Ne, já se tamhle musím zastavit, takže potřebuji pomalu. Potřebuji víc času. Tak. A ty tady budu přisátej ke zdi. Když se mi teda moc nechce. No, já jsem chtěl ten bonus. Au. Bonus jsem si vzal. Dokonce jo. No, byla to nesmrtelnost. Já jsem mohl proběhnout, já furt... No, i když... No. Ach jo. Tak teď to zkusím. A mám nula, takže mě to zabije. Já nemůžu zkoušet. Radši to nebudu zkoušet. Jenom to proběhnu. Když myslím, že by mě to nezabilo. Jdeme. Tohle to skopnu. Změní se paleta. Dostanu jenom prachy. A život, myslím. Jo. A životnost. No a tady jsem čekal, že bude boss. A ono prdlajs. Do prčic. No ona mlátí jako smyslu zbavená. Když už ji držím za hlavu, tak by aspoň mohla zamíst tu druhou, ne? S tím. No je po mně. Jsem se tady nabustil a mám nula. Kdyby zametla tu druhou. Ne, ta druhá zamete mě.
těma chlápkama ty kopačky byly lepší, než tady ta hlava. Nosem. Já letím. Tak, jde tam taky. Já dělám útok hlavou. Čekám, že jí tou hlavou zabiju a ona mě přes tu hlavu přetáhne tou tyčí. Vlastně, no, ještě si tady machruj, no. Úplně ztracený zbytečný život. Tak, co mám, skočil zase dolů. Potřeboval, aby tady byl checkpoint. Prčit jsem se teďka zabrzdil. Jo, vyšlo mi to. Životnost, děkuju. Se tyhle ty lisy všechny. Co ještě pomalý, to je v pohodě. Teďka tady to bude ještě horší s těma ženskýma. Tak mě tady zabije, zabije mě. Dobrý. Útok ze zálohy. Číhá tam tajně. Teď se musím pekelně soustředit. Život, jsem tam dostal dva a plnou dávku. No, soustředíte, já vím, co tady přijde. To je smrt, si můžu soustředit akci. Já si musím... Ona hnedka vylítne zpoza rohu. No tohle to mlátí na jednu stranu. Já se zvednu. Já se ani nezvednu a už mlátí na druhou. Tak prostě se na to musí jinak. Se nesmí běhat, nebo já nevím. Mě nenechají nic vymyslet ani. Ještě jedna. Zase do mojí natažený hlavy, no. Tak na ně se musí ručně prostě. Jinak to nevidím. Žádný rozebíhání nebude. Tak. Co novýho udělal? Aha. A když přijdu? Proč tady zase zkouším něco novýho? Ne, on si ten žabák dělá, co chce. Jednou si tady veme za vlasy, a po druhý dá jenom podběrák. A přitom dělám to samý. Jak mám životu? Zase jeden už? Jenom. Tady bude zase životnost, která je úplně k ničemu. Proč je tady životnost? Tady mě nemá cenu. Nemá co zabít. To máš tady. Takže nerozebíhat se. No, zatím to vychází. A vyšlo to, hele. Aha. No, tohle mě minule přimáčklo. Dneska jsem to přežil líp. Životnost, kterou jsem nepotřeboval. Ne, že bych si ji jako nechtěl vzít. Nemůžu to třeba sklopnout, určitě ne. Tak, tady budou vrány, který... Já jsem chtěl zabít tu horní věc. Ale co kdybych si ji urval a vzal si ji do ruky jako zbraň? To bude asi lepší, ne? Mám to zkoušet vůbec. Au. Já nevím, jestli to vůbec jde, tahleta. A ani jak se to dělá. Ono to asi nejde. No tak jsem kvůli tomu chcíp, no samozřejmě, jsem přesně čekal. Proto jsem se ptal, jestli to mám dělat. Hezky, jakých bodů. Všichni zhebněte, nechte mě bejt. Au. Nesmrtelnost.
střel v ráno smrtnost. Šmara. Jak to, že ho to nezabije? Takhle. Ta. Co to bylo? Co se mi to stalo? Zase tady. No já se k tomu bossovi ani nedostanu. Jsem říkal, že se nechci dostat za něj, ale já se nedostanu ani k němu. Jsem nečekal takovou taktiku od toho zákonu schválnosti. Ale teďka už vím, jak na ženský. Au. Aspoň jsem si myslel, že vím. A je po mně. Jo, takhle to chodí v životě. Člověk si myslí, že ví, jak na ženský, a tam mu to hnedka vysvětlí. Ale ono to jde. Jenom to umět. A nestát tady ve dveřích, kde ona přileze rovnou. Už se natahuje, ale já musím být rychlejší. No, víc na tom nic není. Teď mě nehodíš dolů. Na to zapomeň. A ještě si přijď klidně jednou. To vysvětlím, kolikrát budeš chtít. No, už nevstaneš, tak. No. Protože se zabiju sám. Ještě šáhnu do elektriky. Já si musím tak trošku rozsynchronizovat, že jinak mi to vychází blbě. Teďka jsem tu životnost upotřebil, že by mi to nějak jako pomohlo. Tak. To jsem nechtěl, to byl omyl. Jsem se nechtěl rozeběhnout. Chtěl jenom pomalinku jít dopředu, jak jsem dal dvakrát, tak už to běželo. Ale naštěstí mi to vyšlo. Už je po nich, jo. Ježišmarja, mě to tak znervóznilo, že už je po nich, že jsem se tady ani nerozeběh teď. Ne, tenhle ten poslední list vždycky vyleze tak jako úplně na konci. Vypadá, že tam nic není. Tady je životnost. No, jsem... Ono mě to hodilo do díry. Aha, dobrý. Jsem byl moc dobrý, moc rychlej. Teď já tady nebudu sbírat žádný děla. Prostě hnedka zabiju. To mě zabilo ono dvakrát. Ježiš, já se... No. Tohle je pěkný bonus. Něco tam píplo, já jsem něco dostal, nedostal jsem život. Možná jsem měl 0 životů už. Takže už mám jeden. Za 500 000, to by možná odpovídalo. Nesmrtelnost. Hned jsem osejmul parchanta. Au. Musí přijde ke mně a odpráskne mě úplně normálně. Jeď si nahoru. Teď odprásknu na tebe. Tak. Já bych patřil takhle tohle udělat ze sebe to závaží. Aby je to zametlo. Ježiši, kde jste se tady vzali? Ono je to asi nezametlo. Životnost, jo. Tady je dobrý, že aspoň, když to rozkopnu, tak to hnedka seberu. A nemusím to někde lovit. No, 0 životů, no zase tady. Já se tam nedostanu, kdybych aspoň viděl toho bose. Ne, ještě mi ujede noha, což mi tady nikdy neujela.
Počka, tady nemám paradolu. Takhle. No, to tak jako vypadá, že nikam jinam se nedá, takže mám spadnout dolů. Tam mě čeká smrt, to je jasný. Jenže tady do mě stačí, aby jednou do mě někdo zobnul, a to se taky stane. Musím úplně opatrně. Tak tohle mě tady sejme. Jestli mi pomůže tady to kopnutí, který mě trošku poposune dopředu. Si myslím, že ne. Životnost, no, hurá. A co to je? Jsem si to tak lek, že jsem úplně zapomněl útočit. Tady už jsem asi nebyl. Neznám tady ty brány, že by tady byly. Já jsem dál? Už mám zase nula, no. Nechte mě probovat naživu. Ne. Ne. To jsou tyhle preclíky. No. Ježišmarja, ono to vede furt ještě dál, už se zase změnily barvy. A já nemám životy a já nemám nic, ale připojení, nevím, jak jsem na tom s připojením. Takže by měl být snad brzo boss. Žádný připojení. Pane bože. To je tím, že jsem se musel učit na tu jeho hlavu. Kdyby měl normální kopačku na ty ženský, tak je to v pohodě. Já zkusím. No takže ještě to za tohle jsem nehrál. Uvidíme, jestli má taky blbou hlavu. No co je? Jsem zmáčknul start. Asi blbě. Já mám červenou hubu. Nějakej super želva, ne? Nebo to Superman měl zase slipy červený. Žot. Šlápni mu na tu... na ty prsty. Ty žabáci prostě asi mají měkký nohy, že nemají boty. Tak nešlapou na prsty, nebo já nevím. Počkat. Já nechtěl, aby se tam ten blb chytil. Já jsem chtěl vyzkoušet... si má hlavu. Ježíš, on má taky hlavu rozebíhací. No, tak doufám, tak třeba ji nebude mít tak blbou, no. Jako tamten. Ale to bude asi stejný. No, jasně. Centimetr předtím, než si vemu nesmrtelnost, mě to zabije. Já si asi vemu toho chlápka. Au. Takže, nebo já nevím. Ono zase, když se to člověk naučí i s tou žábou. Přece nejde, aby to nešlo mu šlápnout na tu haxnu ruční. Asi to nejde opravdu. Když se to naučím s tou želvou, už jsem z nich udělal želvy, želva nebo žába, tak to taky jde. Jenom se musí použít jiná taktika na nějaký nepřátelé. No. A jenom nevím, proč se jim nedaří teda je sebrat, já vždycky jdu. Žába se snaží sebrat toho nepřítele, ale nesebere ho. Tady ty ruce. Já bych si radši dal rovnou už ten třetí level. Když tady opakovat tady ten, který je úplně jednoduchý. Bych chtělo nekonečno připojení, to by bylo lepší. Zkoušíš to na mě a vychází ti to. Zase mám poslední čárku.
Ale možná je výdržnější tohleta žába. Já nevím, teda já jsem to moc neskoumal, kolik mi berou, ale vím, že s tou minulou, jak jsem měl poslední dvě čárky, tak to znamenalo, že do mě dá někdo jednu ránu a je po mně aspoň. Mě to tak připadalo teda. Tady mám jednu čárku, že by byla výdržnější tahleta, i když jako tam ta vypadala, že bude silnější. A co to mám na té držce? To nemám červenou držku, to mám nějaký šátek nebo co? Nebo žrala kečup, nebo? Je to má jako... Je pocintaná. No. A teďka bych potřeboval takhle se s tou hlavou. Na toho bose to asi půjde, ale... Horší jsou ty ženský, ale... No, to je úplně stejný útok, akorát... Taky metr před ním ho to trefuje. Takže na ženský taky budu muset jít ručně, au. Přijde mi to za ty chlápky jednodušší. Tohle by se mi s chlápkem nestalo třeba, že nastavím hlavu, ale taky šneka dal. Ale to je nejlepší tenhle ten výkop. Tak teď už tomu neuteču. Je divný, že jsem tomu teda poprvé utek, tomu jemu útoku. No, nevím. Přijde mi, že ty žáby jsou těžší za ně hrát, že? Zákon schválnosti tady funguje. Vždycky, když umřu, tak potom dostanu životnost. A nebo prostě, akorát u těch Double Dragonů zase blbý to mlácení tady tou tyčí. Tady s ním mlátím nějak tak jako normálně a má pořádný dosah. A tam s tím, tam šťouchám do voka. A nemůžu nic trefit. Ale to je zase, tu tyč tady mám málo kdy. Jo, chvíli. Takže je lepší podle mě hrát za chlápky. Nechte mě. Já jsem cestou, co jsem umíral, jsem sebral životnost. No je. Dynamitář. Skoro, že to tam nezalítlo, už mohl být vyřízený. Tak, stačí tři dynamity, u toho dalšího ale jich musím mít pět. Je. Život. Ne, nesmím jít do výtahu hned, nebo do dveří, odkud lezou, to není dobrý nápad. Tady to, že je nemůžu... Já bych měl mít teda něco navíc, když jim nemůžu šlápnout na prsty, tak bych měl mít nějaký další útok, který zase nemají ty lidi. No, třeba nechat se mlátit do držky, ale to ty lidi mají taky. No, z toho docela potřebuju. Jsem se probil až do toho druhého. No, jasně, zase mě šimrá. Už došimral. Rozmlátím, ať to tady nepřekáží, ať tady není nepořádek. Tak. Sakra, se tady objevil tak, že jsem nevěděl, co najednou. Proč jsou ty dveře, nebo ty výtahy? Jo, počkat. Teď jsem si toho všim, ty výtahy jsou tamhle nahoře rozbitý. A
to udělal ten nepřítel, co tam vyjel, ten robot. A nebo to tam bylo už ještě předtím, než vyjel? Nepotřebuji úplně. Zahraju si baseball pěkně. Hele, teď vyjede, no a teď už je to rozbitý, no. Aby se tam právě vešel, protože je takhle vysoký. Ale když tam vyjel poprvé, tak to asi bych si všimnul, že se to rozbilo, ne? Teď už to se tady asi nikde nepřijede. Ne, no přesně, zase, jako vždy. S tím, že už to nestihnu, tak chci utíct zpátky a už je po mně. Když on tam umírá, místo aby pracoval a házel dynamity, abych mu je tam mohl vracet. No, to sice napravil, že mi to hodil přímo pod nohy, ale já jsem se tam netrfil a zase nic. No, teď jsem to nestihl sebrat, to ta želva nebo žába, nebo co to sakra je. Než se schejbne k tomu, je doba. Tak, ještě jsem tam hodil jeden navíc, kdyby náhodou chtěl. No, nesmrtelnost k ničemu, dává mi to aspoň body. Kolik mám? 5, 4, 5, 0. Ono mě to nacuclo nějak. Mi ujela noha do výtahu, no a už jsem to nesebral. No, a zase mám poslední životnost. Čekat, teď si musím soustředit, teď musím sebrat život. Nutnost. Život. Dobrý, mám plno životů, ale nula životnosti. Tak teďka pohodička, vyhejbání. Teďka trošku míň pohodičky. Ano, umření. No a teď já jsem taky kopal. Jsem asi trošku dřív, no. Když už se mě dotýká skoro tím čumákem. Když on je moc akční, no. No, tady padají životy, jak na běžícím pásu. Jako padají, jako, že o ně přicházím. Já jdu moc pozdě. Ještě než se mě začne dotýkat tím čumákem. To bylo asi ještě furt moc pozdě. Ne, tak teďka jsou nějaký zlejší asi. Nebo mám kratší nohu, nebo já nevím. Au, poprvý jsem naboural do sloupu. A už tady plejtvám připojení. To já nechci. S tou žábou mi to nějak nejde. Bych si radši vzal asi chlápka. No a ještě jsem tady minul úplně všechno. A stejně... Jo, už vím, na co se vymluvím. Protože střídám ty postavy. Kdybych se hrál pořád za jednu, tak zjistím, jak se za to má hrát. A pak to tak hraju. Ale jak to takhle střídám, tak pak mi to nejde. Dobře, takže a tady nepomůže maximální soustředění. Prostě tenhle ten blbec sem přijede a zabije mě a sebere mi život a hotovo a můžu se soustředit jak chci. No. Nemá prostě tenhle žába nějakou kratší nohu, nebo já nevím. Takže teďka mi to vychází. Tady ten zepředu vůbec nemusí chodit, ten je úplně trapnej. No, teď už mi to nevychází. Nebo je to po náhodě? Nebo mám nějak zdrhnout, když už vidím, že mě mlátí? Já můžu maximálně vyskočit. Nebo ho nějak takhle přebít. Já už se nedostanu ani tady přesto. To nemá smysl se tady připojovat a pak se dostanu k poslednímu bossovi a tam umřu, že nebudu mít žádný připojení. Dám si poslední pokus, ale vemu si chlápka.
Tenhle je aspoň zajímavě barevný. Byli ho. Tady mi budou... Protože k čemu ta žába by mi pomohla víc? Jediný, co mi tam přišlo, možná má větší životnost, větší výdržnost. Ale jediný, co mi tam přišlo, takže jí nefungují ty kopy. Respektive hlavy. No, fungují hůř. A nemůže ještě tady zabíjet tady ty, že jim nemůže skočit na prsty. Si necháme na horší časy. Což už je teď, tak si to beru. Jo, chtěl jsi mi... Něco se mi stalo, ale chtěl mi skočit na prsty a nepovedlo se mu to. Musí nesmrtelnost, tady s tebou nebudu vytírat, ale na koputě. Já jsem sebral ze Zora. On zachránil ten druhej, no. Zase, oni se chránějí. Já ještě žiju. Já už myslel, že mě to zabíjí po dvou. V těch čárkách. Parej. Ty taky. Ty taky. A ty taky. Tebe seberu, zahodím. Zakopnu. Jo. Jasně. Leží omráčený na zemi a najednou vylítne a kopne mě. No ale nevadí. Tady jde hlavně o to připojení. Kdybych se dostal takhle tady bez připojování do toho třetího levelu, já už netrefím ani tu ruku na zemi, která nic nedělá. Což by se teoreticky mohlo stát, ale dobrý, že můžu sbírat ty životy občas. Tak já se chci vyhnout tomu, aby mě nezabili. Aby se nekryli. Tak já nevím. Ježišmarja, tak on se schová ještě za obraz. No a mám zas nula. Ale to nevadí, jak říkám. To ještě seberu životy a tady mě to zabíjet nebude. Nebo i kdyby mě to zabilo, tak je to v pohodě. Takže tohle tady umlátím, pak umlátím druhou ruku, pak umlátím bose. Toho teda efektně nenakopnu, to je škoda. To zase v tom jsou žáby lepší. Co kdybych se schoval tady, že bych... Ne, nebudu to dělat. Kdybych visel tady na zdi. Mohl jsem to zkusit aspoň. Stejně jsem umřel, tak jako... Já to zkusím. Oni mě sice asi zabijou, tak... Co se stane? Jako půjde po mně. Ona nepůjde vůbec po mně. Aha. No, takže bych tady mohl viset furt, ale je to k ničemu. A hnedka jak vylezu, tak mě sejme. Musím tady zleva doprava. Tak. Teďka normálně zabiju bose snad. Kopáním. Ne jako ta žába. Ještě bych se musel posunout kousek. No a kopu ho jako normálně, že tam nemá metr vzduchu před sebou. Ho nějak normálně úplně divně ho odkopnu pryč. Ale to je jedno. Hlavní je, aby to vycházelo dál. Tak když už je tady blízko, tak ho takhle sejmu. Jinak bych to udělal s rozběhem. Já se vždycky, když už vidím, že on mě masíruje, tak se snažím utíct. A on než dá tu poslední závěrečnou
bombu, která mě složí. Tak já se otočím, skočím na druhou stranu a mě kopne do zad. Takže stejně neuteču. Ale snažím se furt. A jako jednou z 10 pokusů se mi to povede. Chtěl jsem ho nakopnout s rozeběhem, ale zase, hele, zase jsou tady rozbitý ty futra. A já jsem si zase nevšiml, jestli to ten robot rozbil teprve. A nebo jestli už to bylo rozbitý. Musím si všimnout u dalších. To je nutná věc. Ale 5000, tak teďka už to nemůžu sebrat, že jo? No. Nevadí, teď mě víc zajímají futra. To bylo přesně ono zase. Chci utíct, tam mě kopne dozad. Chybí mi tady hrozně ta obrana nějaká. Když vidím, že jsem v beznadějné situaci obklíčený ze všech stran, tak bych udělal nějakou obranu. No, už se nedá nic dělat. Tady si vemu životnost teďka, když mám plno, že jo? Co to je? No samozřejmě, no jo. Já vás kopu takhle srabácky za to. Když vy mě tady obkličujete, tak já vás tady sejmu. Využiju vaši vlastní blbost. Jsme to sebrali tím kopáním. Na každou kopačku 1000 korun. No, když 1000 bodů. Ježíš, ty jsi tak blbej, že tě ani nemůžu trefit. Já nechci tohle. No, zase žába má s tímhletím dobrý útok. No ještě, že to strachy zahodil. Tak. Jo, ha, ono to tam nezapadlo. A tak hezky jsem to hodil zrovna. No, tohle jsem hodil úplně blbě. Ne, to nechci. Tady to ještě nebouchá tak rychle, tak si to můžu rozmyslet. Ježíš, kam to házím? Já to seberu zprava a hodím to doleva. No, konečně. Akorát ty životy mi nějak ubývají, divně. Tak doplním. Už se nebudeš vracet. Ti to takhle vysvětlím. Tady si vemu 5000 a jdu. Teď koukat na futra. Přijede normální člověk, ten to nerozbije. Navíc jsou tam nějaký světýlka nad tím. Teď jsem ho přemluvil. On nečekal. Už myslel, že mě zase bude dodělávat. Tak, co ty futra? Ukažte to. Nejdůležitější informace, kterou potřebuji teďka vědět. Teď jede a rozbije to. No jo. Hehe, opravdu, že jo. Au. Životnost. Tu si vemu. Jdeš sem, abych tě skopal, nejdeš. Jak jsou naváděcí ty parchanti. Ale jenom kousek. Oni mu opravdu přijedou výtahem. Nemůžou vylíst. Ne, nelechtej. To jsem nechtěl, tuhle blbost. Já to ani nemůžu položit. No, kvůli tomu zhebnu ještě. Nechci to. Taková hezká věc. Já ji nechci ani. No, jdeme dál. Životnost se hodí. Hezky. Proč to nedělá vždycky? No, ta otočka je dobrá. Ale to dělám teď, tady jsou ty slabí nepřátelé. Nebo co se to tady děje? Au. Zase to sebral, tuhle tu kravinu. Teď každý ten typ toho bojovníka má nějakou nevýhodu. Žáby mají blbý hlavy a nemůžou šlapat na prsty. A tenhle ten má zase blbou tyč.
No a já kvůli tomu chcípnu ještě. Já se tomu ještě musím vyhejbat, tý blbý tyči. Takže mi to tady zabírá místo. To dělám. Jsem vzal do ruky dynamit a ještě jsem s ním skočil. S kopačkou. Jsem ani nevěděl, že jde. No je nesmrtelnost nad ním. To už si pamatuju. A tu k ničemu nechci. Jo, chtěl jsem si vlastně vzít minule. No, jsem dost těch. Abych zjistil, jestli mi to dá, nebo kolik mi to dá bodů, když si vemu nějaký power up. Nic jo. Ani korunu. Poslední život. No, jsem čekal, že na tom budu líp teda. Tak, dva životy. Se po pelnici přeskočím nějaký věci a tam jsem zvědavý, jak dopadnu v tom boji teď. No, tak teďka se předveďte. Vypadá, že má delší nohu. A asi ne. Asi to bude úplně stejný. Tak nevím. Tak asi se mi to dařilo jenom náhodou. Nevím. Opravdu nevím, teda už jsem si myslel, že vím jak na to. Ale asi ne. Ještě to minul. Protože tady jsou furt všechny tyhle ty bonusy, když už jsem jeden minul, už to nemůžu mít. A tam dál už ne. Můžu tady třeba střílet, to je blbost. No, protože tady zkouším různé blbosti, jestli nemám náhodou na selectu v obranu, což by řešilo hodně věcí. No by to chtělo prostě skočit za něj, no a pak by to bylo jednoduchý, ale to nejde. Skočit za něj. No teď se mi to povedlo. Musím se... Stalo by být tak rychle, že nestihnu ani se vrátit. Hele. Že by se šlo vrátit za něj. A pak je to jednoduchý teda. Pak už opravdu, ale. No jo, to bude asi ono. Takže bych na to už zase přišel. No a zas to nejde. Mě nenechal. A to jsem skákal blbě. Já už se nedostanu ani za tohle. Ale tohle bude určitě to správně. Teďka na to přijdu. A když tady ztratím milion připojení, tak je... Když je o ničem. Se potřebuji připojit potom. V té třetí části. Kedem. Třeba nějak zrychlit, když pojedu takhle dopředu. Ježíš, ono jde až úplně dopředu, to jsem nečekal, že mě to pustí. No, tak teď se ukažte. Teďka už jsem vymyslel strategii, ale akorát musím přeskakovat s větším předstihem. Protože on jinak začne útočit a tou pěsťovkou mě zmrazí. No jo. Zdá se, že to funguje. Sakra, teď jsem udělal blbost. Ale ne, mohl jsem to udělat na perfekt. To byla ale moje blbost, tohleto.
tohle taky. On byl sice nějaký rychlejší extra, ale... No, to byl ten poslední. Jsem se toho tak lék, až jsem to sebral. A proč mi nedali další, když se mi to povedlo? No takže už vím, jak na to. Přeskočit s dostatečným předstihem. Jo. A pak ho sejmout normálně zepředu. No, takže to, jak jsem to předtím časoval, tak to mi jenom tak náhodou všechno vyšlo. Takže všechno už vím, takže teď už je to jenom o tréninku. Tenhle ten krysák, zební, mi spadne na hlavu, já vím, že když vylítne takhle vysoko. Ještě mě dorazil, jasně. Tak. No. Jenže já mám kolik připojení, 1 nebo 0. Tady bych ale neměl umřít. Tady jsou ženský, na který můžu tentokrát skákat. Se k něčemu. Jako už klasicky. No, tak stačí jenom vyskočit, musím prostě do toho dělat. Co nejvíc. Jakmile jenom na něj šáhnu hlavou málo, tak je to na prd. Tohle je jenom takový zkušební. Lanovitej level. Mě to připravilo na ty hrůzy potom. Ta ženská to schytala. Jak to? Já myslel, že se rozpřahuje, jako že chce vyskočit nahoru, a ne, že mi chce přetáhnout. A stačí jedna rána, jsou tuhý. Takže to je paráda. Tohle skopnu v pohodě a tady budou ty dvě, ty už moc v pohodě. Nejsou. Navíc budou až teď. Tak, musím narychlo. No, tohle je ještě malý výskok, to tam prostě nestačí. Dobrý. Tak to jsem přežil celkem v pohodě. Dokonce životnost mi to dalo. Tak to je rychle vyřízený tady s tím chlápkem. Au. Tak tady budu v prostředku, abych dával bacha na pily. Jak to, že jsem šel po druhé straně? To mě tak vyděsilo, poslední připojení. Že mě to dokonce, jsem si chvíli myslel, že se tam dá chodit po té druhé straně. Že se to dá takhle jako přepnout. No. Mě to rozhodilo a takhle to dopadá. No, mrtvej. Vy to dělal aspoň střelilo třeba jednou jenom. A ne, ono musí dokonce třikrát. Naštvaná vrána, která mě tady zobe. Mě uzobou k smrti, jasně. To
jsem ho zabil docela na dálku. Jsem ani nečekal, že ho to trefí. Vyřešeno. Vyřešeno. Taky. Hotovo. Žádný zdržování. Smrtelnost. Ne, teď se radši schovám sem. To nebylo dobrý, to už jsem viděl. No a teďka to bude ještě horší. Ale vyplatilo se být drzej. Já nechtěl. Já chtěl jenom sem na ten stupínek. Tak. Životnost. Ženský. Jsi tam ani nevešly ty písmena nebo čísla. Jsi tam ukázalo 10 místo 1000. Mě trošku mate to, že... Jak se tady posouvá ten obraz? Že nahoře to jede rychlejš než dole. A teď už je to normální zase. No to je nějaký divný. A tady se bojím. Takhle jsem se nějak... A šel jsem po druhé straně, jak je to možný? Tak já půjdu tady a tady jsem v bezpečí. A nebudu nic dělat. Držím doprava. S tím počítali, jo. Au. No to je další vychytávka, kterou bych příště už využil a byl úplně v klidu. I když tam v těch bonusech někde mohl být třeba život. To bych musel taky zjistit, co to bylo za divný vylezení. No to je normální skok, akorát na půl vezdi. Tak pojďte. Tak. První změna barev. Nevím, jestli se dočkám i tý druhý. Život, to pomůže. Životnost, to taky pomůže. Ženských se teďka už bát nemusím tolik. Ale když se rozjedou, tak je to horší, no, ale... Tyhle jsou zrovna výdržnější. Dvě kopy. Jak to, že tahle vydrží 3 kopy? A tam ta 2. Nebo dokonce ještě víc. Každá vydrží jiný počet kopů. Tohle jeden. Zvláštní, ona vylezla další. Já už jsem myslel, že se tady připravuju. Ne, ještě jí to nestačilo. No to je dost. To bylo odvážný. Teď už to neudělám. Tady to už musím se synchronizovat jinak. Tak. Tady bude ta životnost. A oblíbený lisy malý. Ježiš, co to dělám? Takový odvážný věci. Tady budou ženský narychlo zabitý. Tak to už nepřežijou, že ne? Jak to? No, tak to je po každý jinak. Už opravdu nevím. Tak, to mi vyšlo. Tady máme zase životnost. No a tady to bude horší. Tady s těma kuchacíma vránama. Kterých je tady tuna. Jau. Protože to někdy normálně rychle urvu a teď to urvat nejde. Musím takhle roztočit. Já budu roztáčet i ty vrány a bude klid. No, to je snad bezpečnější. Pojďte i nahoře, oni se tam krásně srovnají a je takhle roztočím. A jo, a je vymalováno. Jo. Už
je vymalováno i se mnou. No to je lepší, že tam ručně kopat. No, jsou z toho body jako blázen. Když se tady vzali, to jsou tam ty, co tam taky předtím přiletěli, a taky jsem si tomu divil. To už jsem se neroztočil. Má docela velký záběr to točení. Tak. Jau. Úplně trapný. Tohle je v pohodě. Tady to, co lítá nahoru, to je trošku horší. Ale naštěstí se vypne to, co lítá. Počkej, tady budou tyhle, nesmím kecat. No, tady jsem si na sebe pustil oba najednou. No. Musím pauznout a vychytat tu vlnovku. Nesmím jít furt to dopředu. No jasný, teď mi to dá bonusy. Já jsem čekal a dočkal jsem se. Teďka to bude horší, tohle nemám rád. Au, ne. Rychle vypnout. O, ale jsem ve třetím lomeno třetím. A teďka už určitě zase nemám to připojení. A tady zase umřu a zase to neuvidím dál. Jak to mám asi přežít? Na vás použiju točáky, už jsem vychytal. Au. Pusce, seber to, životnost, dobrý. Co je tohle divný? Proč je to tady takhle bez podlahy? Jo, no to jede doprava, jenom já myslel, že tady budu jezdit dokola. No, jsem vlít až do toho. Tak jsem se dostal asi tak o 2 metry a 3 cm dál než minule. Ale dobrý je, že jsem se dostal dál. No tak, za mě dobrá hra. Protože dá se tam, za prvý, je tam hodně postav na výběr. I když podle mě jsou to jenom dvě skupiny. Ale je těžko soudit, jo. Hrál jsem za každou žábu jednou. Ale každá ta skupina má jiný způsob ovládání trošku, umí trošku jiný věci. Takže má nějaký výhody a nevýhody. A je dobrý, že já třeba teďka až v téhle poslední hře, co jsem hrál teďka, tak jsem konečně přišel na to, teda asi, já už jsem si myslel, že jsem na to přišel předtím, jak na těch vznášedlech zabít ty nepřátele. Původně jsem si myslel, že to musím prostě načasovat. Protože když on mě trefí první, tak mě každou ranou mě trošku ochromí. A když mě mlátí furt dál, tak já už nemůžu prostě nic dělat a on mě zabije. A nebo nevím, jak se z toho mám dostat. A myslel jsem si, že to mám teda vychytat tak, že v ten správný moment mám začít útočit. A pak je ochromený zase ten nepřítel a nemůže nic dělat a umře on. Ale to byla asi jenom náhoda všechno, protože teďka už se mi to nepovedlo. Ale když ho teda přeskočím zpátky a zabiju ho, když on jde zepředu, tak se mi nic nestane, protože on může mlátit jenom dopředu. A to vypadá teď už, že to funguje. Takže teďka bych se už konečně dostal v pohodě sem a dostal bych se dál. Zase je tam jiný boj s těma ženskýma třeba, že ty žáby vůbec... Ale to mi přijde jako divný, že já se s tou žábou rozeběhnu, nastavím hlavu a ten nepřítel mě do té hlavy praští. Ale dělo se mi to. No. A s těma chlapama se mi to nedělo. Tolik teda. Nebo skoro vůbec. Takže
tohle je dobrý, že si tam můžu vybrat, co chci. A ještě v těch skupinách jako ty lidi a žáby jsou různý postavy, takže si taky můžu vybrat, která se mi líbí víc. A že to má na tu hru vliv, takže to je super. A že jsou tam takové maličkosti, jako že ten robot, když vyjede tím výtahem, tak probourá ty futra tou hlavou. To je super. A přitom to k ničemu není. A nejvíce mi na tý... ta grafika je taková jako nic moc, bych řekl. Je taková hrubá. A přijde mi to, jako kdyby někdo nakreslil větší grafiku a pak to takhle jako zmenšil. Že taková, já nevím. Ale co se mi na tom hrozně líbí, je ten 3D efekt. Ono to má asi dvě barvy, ale je to strašně pěkný, jak se to tam kroutí. A jak je to plynulý. A celkově ta hra. Já jsem se chtěl kouknout aspoň k tomu dalšímu bossovi. Ale bohužel se nezadařilo. Ale je to zajímavé, že je to pořád něco jiného. Že to není furt to samý. Já teda nemám nic proti tomu, když ta hra vypadá furt jako je stejná, vlastně jenom se jde do dalších levelů. Ale je zajímavé, že tady to tak úplně není. Protože na začátku jsem na nějaký vesmírný lodi, nebo co to je. Automaticky se posunuje ten obraz, což docela jako ovlivňuje tu hratelnost. Ani k dobrýmu, ani k horšímu, ale je to prostě trošku jiný. Než když potom jdu a objeví se tam pode mnou ta 3D podlaha a ten obraz se neposunuje sám najednou. Potom jdu i na druhou stranu. A pak se dostanu dál a tam zase ten 3D efekt vůbec není a je to čistě jenom 2D. A kromě toho jsou tam potom ještě ty věci, jak tam visím na tom lanu, anebo přeskakuju přes, jak tam já hodím to lano a přeskakuju přes díry. Takže takovýhle všelijaký vymakonosti. Potom je tam ten boj na těch vznášedlech, což je na tři fáze rozdělený. Vyhejbání, sbírání bonusů a ještě zabíjení nepřátel. Takže by mě zajímalo, co je tam dál. A není to, i když tam není nekonečné připojení, což v různých hrách docela dost oceňuju, že nemusím hrát furt od začátku. Tak jako jo, je to trošku oprus, že teďka jsem se dostal skoro na konec třetího, už bych chtěl vidět bossa a chtěl bych se třeba ještě připojit. A teďka už nemám připojení a musím to hrát zase celý znova. Jako, ale díky tomu jsem zase přišel na to, že u těch vznášedel už vím jak na to. A takhle se to naučím tu hru. A pak už to projdu s nás. I když ty nepřátelé jsou docela jako zlí, já i když vím jak na ně, třeba na ty ženský, tak potom jednou mi to nevíde. A oni si mě vemou mezi sebe a začnou mě tam mlátit, až mě umlátějí. A nemůžu nic dělat. Tam mi trošku chybí právě nějaká obrana, jako zmáčknout třeba skok a boj dohromady, že by to udělalo nějakou speciálku a třeba mi to ubralo životnost. Protože už vím, že oni mi stejně uberou půl životnosti nebo úplně mi seberou život. Tak bych to hodil nějakou speciální otočku, aby je to odhodilo. A je dokonce možný, že něco takového tam je, já jsem na to jenom nepřišel. Ale tohle mi tam chybělo, jestli to tam není teda. Protože kolikrát nedá se to promlátit, nebo nevím jak, nedá se vyskočit z toho a jediný, co tam můžu, tak občas se i povede trošku skočit, ale oni mě dostanou i ve vzduchu. A málokrát se mi povedlo, že jsem se z toho vybojoval, že jsem přebil toho nepřítele, i když on už byl v ráži. Takže za mě super. A chtěl bych se ještě dostat dál, protože ty bossové zase nejsou to žádný úplně šíleně těžký věci, aspoň teda ty, co jsem viděl. A takže se to dá nějak normálně hrát. A ne jako, že je to v nějaký hře, kde jdu, třeba i dobrá hra, dojdu k bossovi a ten mě tak spraží, že vůbec nevím ani co, jak na něj nebo co. A můžu hrát zase celou hru znova a tam mě spraží znova. Což se tady zatím nedělo teda. A jak jsem říkal, ten Battletoads jednička, jsem to hrál na Amize, ale jsem to nehrál nikdy nějak moc. Jsem to prostě někdy spustil, zahrál si ten první level. Možná i na ty lana jsem se dostal, to už ani nevím. A tím to skončilo, takže jsem ani nevěděl, co je tam dál. Ale to mi přijde mnohem těžší a míň hratelný. I když jako nevím, ale asi jo, ona to bude asi mnohem těžší hra. Ale tohle mi přišlo teda lepší, hratelnější. Takový jako pro lidi víc. I ten level s těma vznášedlama byl dost krátký. Kdežto v té jedničce je, myslím, hrozně dlouhý a strašně těžký. Tam bych možná za něj ani nedošel. Takže za mě paráda. Jinak,
tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to si pořídit třeba hru na přání, kterou zahraju. Stejně jako to udělal tady Filip s těmahle Battletoadama. A za mě teda fajn hra. Kdybych měl NES, tak bych tuhle tu určitě chtěl. A myslím si, že víc než tu jedničku. Já teda mluvím o té jedničce na Amize. A on, takže nevím teda vlastně. Jestli ta na NESu je, jak moc je podobná té Amize. Ale podle mě, já bych radši teda bral tuhletu, i když tu jedničku nemám moc nahranou. Protože tady se moc nebojím toho, že by to bylo tak strašně těžký. Takže zase příště u další hry.